oči mé nejsou už mý, nejsi má žen. Něco snad chápu, to ne, bolí to hořím, jak černý per. No tak, lásko, kdo mi tě vzal, komu zdá tělo i duši. Lásko, na co je pláč, když to skončí pláč. Ty už, lásko, slíbený máš, tak proč padaj, měnej se slzy. Lásko, na co je pláč, perly ve vlasech máš. Zvoninu má jeskyně Eliška Suková, L'Extrém, jezdecký klub Výzkumného ústavu živočišné výroby Uhříněves a připraví se Kateřina Zigová Leblak. Výsledek dvojice Pavlína Bílá Cabernet, čas 86,27, 5 trestných bodů, 4 body na překážkách a 1 bod za překročení stanoveného času.